Krásný den všem, já vás opět vítám u nového videa. Já jsem v podstatě teď za posledních pár týdnů neměla vůbec žádné problémy, takže nebylo moc jako úplně o čem mluvit v souvislosti vlastně s tím, jak probíhá to moje těhotenství. Takže jsem se s váma tady povídala o různých tématech, strava, oblečení a tak. Protože vlastně poslední komplikaci, kterou jsem měla, bylo to krvácení na začátku toho těhotenství, někdy v tom prvním trimestru. No a teď zase, aby samozřejmě jsem asi nebyla klidná až moc jako dlouho a moc na ten klid nezvykala a moc to těhotenství nezačínala užívat, tak se zase objevily nějaké komplikace, které teda jako snad nejsou nějak jako extra závažný, ale přece jenom obavy z toho mám, takže bych vám dneska chtěla říct, co mě teda jako postihlo, nečekejte žádnou tragédii, jako je to jako běžná věc, co se běžně objevuje v těhotenství u spoustu holek, žen, ale je to prostě nepříjemný. Začnu tím, že jsem minulý týden opět absolvovala poradnu u své paní doktorky, kde teda mě udělala zase kompletní vyšetření, zkontrolovala samozřejmě zase plod, srdíčko, zkontrolovala placentu, která já mám stále ještě nízko poměrně, ještě furt zasahuje nějak jako do těch porodních cest, ale údajně by se to mělo vytáhnout, takže doufám, že to bude v pohodě. No ale protože jsem asi 3 týdny předtím, než jsem šla k paní doktorce, tak jsem měla problém s výtokem. Já teda jsem měla výtok už od začátku těhotenství a byl to takový ten normální, běžný fyziologický výtok, tak jako bezbarvej, vodnatější teda, ale a v hodnější množství, ale v těhotenství je to normální, dokonce ten výtok právě má nějakou tu ochrannou funkci, aby se za mnou dostala nějaký nečistoty, infekce a tak. Takže to jsem jako neřešila, jenomže potom se změnila barva toho výtoku, takže už nebyl bílej, ale začal být zabarvený. Tak jsem nejdřív si říkala, že to možná nic nebude, ale pak se to začalo trošku zhoršovat, takže jsem to své doktorce řekla. Paní doktorka mi udělala kultivaci a já byla samozřejmě trošku nervózní, co tam jako bude, protože zmiňovala, že jsou jako druhy bakterií, které můžou jako za určitých okolností třeba způsobit nějaký předčasný porod, můžou nějakým způsobem prostě zkomplikovat pak i ten samotný porod a tak. Takže jsem se poměrně hodně obávala toho, jestli nemám zrovna právě nějakou tu špatnou bakterii. Takže jsem byla z toho nervózní, protože samozřejmě výsledky nemáte hned, to musí se to poslat prostě do laborky, aby udělali teda rozbor. A já jsem byla se ve čtvrtek a paní doktorka mi slíbila, že v pondělí už ten výsledek dodá, že už to bude pravděpodobně pro mě vidět, že mi tam napíše mail, případně i s nějakým receptem a tak. No takže já samozřejmě jsem byla celá nervózní, čekala jsem až do pondělka, v pondělí paní doktorka se neozvala, tak jsem jako už to byla trošičku nervózní, ale říkala jsem si, no tak třeba se prostě ozve druhý den. No a koukla jsem se teda raději na internet a tam jsem teda našla, že paní doktorka má mít dovolenou. No, tak jsem říkala, no super, tak když má paní doktorka teda dovolenou, tak v tom případě mě asi jako nedá vidět, jak prostě to dopadlo, jestli mám nějaký zájem nebo co, tak jsem z toho byla ještě trošku víc jako vynervovanější. No a odpoledne, v to pondělí, nebo nějak kolem 3 hodin odpoledne, jsem začala zase krvácet. Nebylo to nic jako masivního, byla to jako taková spíš růžová krev, ale stejně to člověka vyděsí. Já teda tím, že jsem už krvácela v tom prvním trimestru, měla jsem s tím problémy a bylo to vlastně pak převážně z čípku, tak jsem jako tak nějak tušila, že to asi bude z toho čípku. Ale měla jsem obavy z toho, jestli to nějakým způsobem nesouvisí právě s nějakým tím zánětem a to už potom není úplně jako dobrý. Takže samozřejmě jsem z toho byla vystresovaná zase, trošku jsem zase možná vystrčila, i když prostě vím, že bych chtěla být v klidu, protože stres není dobrý, že jo, ale samozřejmě, když se vám takovýhle objeví, tak a když jste prostě povahově takový trošičku víc jako stresaři, tak vás to úplně nechá klidnými. No, takže jsem trošku z toho byla jako v obavách a furt jsem přemýšlela, jestli jako mám jen paní doktorce nebo nemám paní doktorce, do toho ještě jsem měla jako bolesti, ale spíš asi od střev, protože mě tráví trošku zácpa poslední dny, takže
jsem to spíš přičítala tomu, ale myslím si, že to možná i trošku souvislo s tím, s nějakým právě tím zánětem. No a tak jsem teda radši zavolala druhý den ráno k jiný paní doktorce, protože vlastně ta moje vlastně gynekoložka, ta ordinace spadá pod jednu takovou jako jakoby firmu nebo společnost, která má vlastně několik takhle těch ordinací, a když jedna doktorka není v týdny ordinaci, tak je možnost jít jako na záskok do té jiné ordinace. Takže jsem si tam zavolala a shodou okolností tam byla právě ta moje paní doktorka, ke které normálně chodím, která jako neměla dovolenou, protože to prý nějak špatně nebo napsaný, takže to bylo pro mě to byly vlastně zbytečné obavy. Takže to jsem byla ráda, že tam teda paní doktorka je, tak já jsem to s ní teda zkonzultovala. A paní doktorka mi řekla, ať hned teda přijedu, ale že tam jenom do 12 hodin. A já jsem vlastně s paní doktorkou mluvila někdy ve 9:45 a domluvili jsme spolu a bylo nějakých 9:55. A já bydlím za Prahou kousek, takže to nemám moc jako úplně blízko tam na tu polikliniku, kam jsem jela, protože ona je na druhém konci vlastně Prahy. A zrovna bohužel mě teda jel autobus poslední, takhle v dopoledne, mi jel asi za půl hodiny od toho, nebo za nějakých 25 minut od toho, co mi se s paní doktorkou domluvili. A já viděla, že když na autobus nestihnu, tak další už mi nejede a už bych nestihla tam být do 12, protože paní doktorka potřebovala potom vody. Takže samozřejmě zákon schválnosti, takže já jsem se zvládla, protože jsem měla asi 20 minut, nebo 5 minut na to, aby jsem se vypravila, protože 20 minut mi trvá cesta na autobus. Takže já jsem opravdu nechápu, jak jsem to udělala. Během 5 minut jsem se oblíkla, jsem se vysprchovala, zavala jsem si všechno, co potřebuji, zamkla jsem, povypínala jsem světla, všechno a utíkala jsem na autobus, který teda měl ještě zpoždění, ale stihla jsem ho. No. Autobus byl totálně narvaný, tam prostě lidi stáli a já, protože ještě nemám moc velký zase pupek, takže to asi nikoho moc jako nenapadne, třeba mě pustit sednout, a to ani jako nevyžaduju, ale stála jsem, no a to bylo vydechné, ten autobus byl plný, tak mi se začalo dělat strašně špatně a já mám nízký tlak, takže jako mám tendence k tomu omlívání, vždycky jsem měla v mládí, no, takže že jsem se tam začalo dělat špatně a já jsem věděla, že jako se prostě nesednu nebo nelehnu nebo něco, takže prostě bych omlila. Takže jsem si tam v té uličce přidřepla a muselo by na mě vidět, že mi není dobře, že prostě musela jsem být úplně bílá a fakt jako jsem měla na mále. No ale samozřejmě nikdo vás nepustí prostě, každý na vás jenom kouká a já jsem teda blbá, že si neřeknu, nebo prostě je mi to blbý někomu říct, aby mě pustil, takže já se to radši tam jako odtrpím. Ale spíš jsem si tak jako říkala, že kdybych viděla někoho, kdo prostě komu je viditelně špatně, tak bych jako asi ho hned pustila. No, ale o tom tady nechci nějak jako mluvit. Pak naši si nějaká paní vystupovala, takže já jsem se zdala místo ní, takže jsem tu cestu už potom jako přežila tím prvním autobusem, tím dálkovým. Dojela jsem na metro, jela jsem teda metrem, zase na další autobus. A ten mi měl jet, já jsem to měla všechno strašně tip-top, i když jsem stihla ten autobus prostě v těch 10-20, co jsem měla, tak jsem to celý měla hrozně tip-top. Takže jsem věděla, že mi navazují ty jednotlivý autobusy, takže jsem potřebovala stihnout ten autobus. A vyběhla jsem k tomu eskalátory, což samozřejmě vůbec není dobrý, když ještě jsem krvácela. Vyběhla jsem eskalátory a nestihla jsem autobus samozřejmě, ale naštěstí teda jel pak nějak další a na ten pak navazoval další autobus. A ten jsem stihla, jenomže jsem přeběhla z jednoho autobusu do druhého a prostě akorát za mě zavřeli dveře a tak jako stihla jsem to. No taky jsem se musela poběhnout, takže byla úplně vyřízená, až jsem se nevzala pití sebou, samozřejmě nic, to už jsem nestihla se zabalit. No, dojela jsem teda do té ordinace konečně, no a paní doktorka tam teda naštěstí byla, naštěstí mě teda vyšetřila a říkala, že právě objevila nějaký zajímavý změny na děložním čípu, že má teda tam si ordinace lepší mikroskop, takže to už viděla. A zavolala tu kultivaci a tam právě vyšlo, že mám teda jak streptokoka, který jako je docela blbej, tak bakterii, který se říká Gardnerella, souhrn to onemocnění, se vlastně nazývá bakteriální vaginóza.
No, takže to krvácení pravděpodobně opravdu souviselo s tím, že vlastně ta bakterie, hlavně ta Gardnerella, tak že prostě působí na ten čípek, že tam jsou nějaké ty zánětlivé změny a o toho jsem potom teda krvácela. Takže mi paní doktorka přepsala nějaký antibiotika, ty teď zavádím, takže doufám, že to pomůže. Ale samozřejmě zrovna ta Gardnerella a ten streptokok jsou zrovna taky jako dvě ty blbý bakterie, které můžou způsobit za určitých okolností i právě předčasný porod, nějaké komplikace. Ten streptokok je blbý v tom, že se nedá jakoby nějak v podstatě léčit. On vlastně ty bakterie v sobě má člověk často jako přirozeně a nic se nedělá, ale když se naruší pH vlastně pochvy, tak která je vlastně jakoby kyslá nebo je kyslý prostředí, tak se, když se to prostředí naruší, tak se potom vlastně tam rozmnoží ty bakterie a začne právě dělat tu neplechu. Co mi teda říkala paní doktorka, tak hodně to bývá taky třeba ze sexu, protože sperma je zásaditá a vlastně když třeba ta žena ještě má trošku oslabnou imunitu, tak se může stát, že vlastně se tam právě, že vlastně to sperma naruší pH té pochvy a tím pádem vlastně se tam začnou množit ty bakterie. Takže říkala paní doktorka, že často vlastně tyhle ty, třeba tu Gardnerellu, že to mají holky, který se třeba při těch testech hodně snaží a mají hodně asi toho sexu, takže potom může dojít tady k tomuhle. Takže to postihlo mě, pravděpodobně to sobě mám už asi úplně od začátku, akorát teď se to projevilo. No a ten streptokok, tak to většinou se testuje až nějaké 36. týdnu, nebo tak nějak, že každé těhotné se dělá tady ten test na streptokoka a ten by sám o sobě jako taky neměl být nějak asi v době těhotenství extrémně nebezpečný, i když taky jsem někde četla, že jako může nějakým způsobem napadnout, dostat se až k tomu plodu, ale spíš je to nebezpečný během porodu, proto vlastně, když se objeví u žen, že mají streptokoka, tak se musí 4 hodiny před porodem dávat nitrožilně antibiotika, který vlastně to jakoby přeléčí a to miminko potom, když prochází těma porodníma cestama během přirozeného porodu, tak by se jako nemělo nakazit. Jenomže kdyby se třeba nakazilo, kdyby se to třeba nezjistilo ten streptokok nebo prostě nezabrala antibiotika, tak tam je riziko, že to miminko může dostat tu nákazu a pak může mít sepsi organismu, může mít vlastně otravu krve, může mít meningitidu, vlastně zánět mozkový blan a může i umřít. Takže já doufám, že tohle to mě jako nepostihne, že se to včas objeví. Ono toho streptokoka má hrozně velký procento těhotných, bývá, není to jako nic ojedinělýho, ale bohužel se to jako nedá moc léčit během toho těhotenství a vlastně se to nějak ani neléčí, pokud tam jsou třeba nějaký další projevy, jako pálení, něco takovýhleho, tak se to neřeší. No, já teda jsem, ono většinou tyhle ty bakterie, ta Gardnerella, tak většinou se to i objevuje společně s dalšími příznakami, jako je právě svědění, pálení, tam výtok třeba i zapáchá a tak, ale u mě nic z tohohle nebylo. Já jsem prostě měla jenom zabarvený výtok, ale jinak žádný vlastně svědění, pálení, všechno bylo v pohodě. No, takže jsem si myslela, že to bude jako v pohodě, ale nebylo, takže mi tam našli tady tohleto a dala mi teda paní doktorka na to antibiotika, takže doufám, že to zabere a že to bude v pohodě. A takže tak. No, takže třeba se někdy asi taky potýkáte, protože to bývá docela běžný, takže mi třeba dejte vědět, jestli to dobře dopadlo u vás. Já věřím, že to spíš dobře dopadne, než by to jako nedopadlo, ale samozřejmě už jsem z toho taková unavená, že pořád je něco, prostě buď to nějaké krvácení, hematom, čípek, pak to bývá tohle, ještě mám nízko pozaznou placentu zatím, takže kdyby se nevytáhla, tak zase tam prostě jsou nějaké další rizika, takže musím říct, že já už jsem fakt unavená a už bych docela chtěla, abych si to těhotenství normálně užívala. Ještě vlastně jedna z bakterií, nebo ne z bakterií, ale prostě z onemocnění, které můžou ženy mít v těhotenství a právě pak mají ten výtok, tak to je kvasinková infekce, protože je vlastně bakteriální a pak je kvasinková. Ta kvasinková, tak to většinou bývá takový jako bílej, hrudkovitý výtok,
Většinou to pádí, svědí, je to okolo zárodlí a tak, ale ty kvasinky nějak jako neohrožují ten plod. Takže to je dobrá zpráva, ale bohužel já mám tu horší variantu, takže se to musí nějakým způsobem řešit. Tak jo, tak to já jsem vám, to je asi všechno. Já jsem se s vámi chtěla jenom podělit o tomhle, že není všechno úplně v pohodě často. Takže třeba se v tom některá najdete a trošku vás uklidní, že v tom jste sami. No a příští týden už bych, doufám, začala nějaký zase trošičku pozitivnější téma. Asi se podíváme na relaxaci, jak relaxuju v těhotenství. Tak jo, tak vám děkuji, že jste se podívali na tohleto video. A přečtěte si i článek určitě, který k tomu bude. A já se těším zase příští týden. Mějte se krásně.